Čau, já jsem Maris Bak, vítám tě u dnešního videa. V dnešním videu ti ukážu, jak si postavit jedno z nejsilnějších LMGček, který nemá skoro žádný recoil a není to RPKčko. Za pár týdnů nám dorazí druhá sezóna a s druhou sezónou nám přijdou určitě i nějaké nerfy zbraní. Takže se nebudou hrát RPKčka, feneky, což jsou meta zbraně už poslední 2,5 měsíce, a pro některý z vás, kteří hrajou stejně jako já Warzone každý den, tak rozhodně není zábavný hrát pořád ty stejný zbraně dokola, a proto ti ukážu jedno z nejsilnějších LMGček a jak si ho postavit. A tím LMGčkem je Real MG. Zkoušel jsem více buildů, ale tím, že Real nemá skoro vůbec žádný recoil, takže i pokud budete hrát na ovláči, tak tenhle ten build vás bude hrozně bavit. A tím, že je postavený na maximální bullet velocitu, tak se vám dobře budou sestřelovat i plachtíci ze vzduchu. Co se buildu týče, tak na muzzle doporučuji hrát FTAC Reaper, což je tlumič, který nám přidává nejvíc bullet velocitu, ještě s tlumičem Nilsound 90, ale FTAC Reaper oproti Nilsound tlumiči nám ještě trošku zlepšuje recoil. Build, s kterým hraju v dnešním videu, je vytuněný na recoil a bullet velocitu. Co se barelu týče, tak hraju 21 palcový Rhino barrel, který nejenom že nám pomáhá zase s bullet velocitou, ale pomáhá nám i s recoilem, což není u každé zbraně. U některých zbraní, jako třeba u RPKčka, se vůbec barrel nevyplatí hrát, protože nám jenom zpomalou ADSko, nezlepšou nám recoil a přidávají nám bullet velocitu, kterou vůbec nepoznáme. U Real MG se barrel vyplatí hrát, a co se tuningu týče, tak ho mám vytuněný na recoil a na ADSko. Jako underbarrel hraju SA Side Grip, který nám pomáhá zase s recoilem, pomáhá nám se stabilizací, a mám ho vytuněný na recoil a aiming stabilitu. Protože je to build na dálku, tak nesmí chybět high velocity munice, která nám nejvíc pomáhá s muzzle velocitou, vytuněnou na recoil a bullet velocitu. No a co se optiky týče, tak já primárně, když stavím automatickou zbraň na dálku, tak se mi nejlíp hraje s vlk optikou. Ale optika je o preferenci, klidně můžete vyzkoušet optiku, která se hraje Aim OPV 4, já v ní moc nevidím, takže určitě vyzkoušej vlk, který je vytuněný na ADSko. No a když se podíváme do firing range, tak ti teďkon ukážu, jak tenhle ten build kope. Co se recoilu týče, tak můžeš vidět, že recoil není vůbec hroznej. Nemám problém tenhle build udržet i na kontroleru, takže věřím, že i začátečníci s tím nebudou mít problém. No a pokud by tě zajímaly moje ostatní buildy nebo attachmenty, které doporučuji hrát a nehrát, tak si do svého telefonu zdarma stáhni aplikaci, která se jmenuje Community, protože v této aplikaci, když mi dáš follow, tak uvidíš spoustu mých buildů a spoustu článků, které pro vás připravuju každý den. Takže užívej dnešní video, až se na video mrkneš, bude se ti líbit, hoď like, hoď odběr a stav se na Twitch, protože dneska na Twitchi budu zkoušet novej DualSense Edge controller. Já mám zbraň. Šli nahoru, no. Šli nahoru, tak mají jeden vchod, jeden východ, easy. Minimálně dva. Jsou nahoře, jsou nahoře. Už jdou, už jdou, už jdou, už jdou, už jdou. Najťák. Spíš oni nebyli najťáci, mě mohli zabít. Ty jsi to prostě lepší, ale musíš to přiznat. Au, záda! To je dole, jo. Potřebuji pomoct. Běžím. Běžím, jsem na tebe. Down. Mám, to je další tým, jo, asi. Jdem koupit zbraň? Mě? Jo, jdem. Potřebuji, aby si seče. Mít, no. Mám munition pak. Když tak, hele, když tak vám tady něco ukáže. Tak... Střílí se před náma, jo? Jsou pravděpodobně nahoře, pozor. U shopu, u shopu. Na velké, jo? Napravo na velké jsou. Je u shopu hned, nedostal stan, nechápu. Je, vidím. Jsi v pohodě? Kde? Je tam vevnitř. Střílá mě někdo ze zora, jo? Má jedno, já mám stan, vole, no. Ještě jeden byl někde. Má jedno. Kryju. Tady se čo? Klidně berte, kluci, jestli chcete. No ty potřebuješ, běž si vzít. Ty potřebuješ, no. Vezmu raše peníze, máme. Sečel, beru sečel, let's go. Dávám peníze, dropuju, ať máme na raše když tak. Jdu pro Teslu, jo, kluci. Ať můžeme rotejtnout. Někdo dával UV, oh, šíš. Nemám, já se taky koupím gunu. Beru snipu. Snipa se hodí.
No, to je nejbliž, kámo. Nejbliž je tady. Tady. Tomu říkáme Tesla. Nebo Raš tomu říká Tesla, naučil mě to. Pojďte na to, kluci. Já to opravit. Já jdu nahoru. Nice. Nice, good job. Nice. Máme tady hned Black Side. Máte muničák? Máte muničák? Ne, já mám... Já mám muničák, hážu muničák, pojďme do té Tesly a pojďme na ten Stronghold triple nebo Black Side. Tak jdem. Jenom musíme vyfajtit ty boty tady venku. Vlevo tým, pozor. To je celý drak. Jeden knock. Po mě jeden. Down. Jeden crack. V autě je crack. Down. To lídnulo, vole. Co to je dneska s lidma? Nevím, kámo. Když to auto se opravuje, tak by se mohly jako ty dveře vrátit, no to bylo docela fajn. Vypadalo by to cool. No. Takový detail, hlavně, že teda změní loot systém, na který si nikdo nestěžuje. Ne, asi. Tady já tam jsem tě tam upnul. Nevadí. Tady to se mi stávalo ve Vanguardech, to bylo nejhorší. Tě týpek normálně, ty jsi dělal longshoty nebo něco a týpek normálně odhodil tvůj teammate. Už na hru zase na to zkýta, no. Tady máte self revive, kluci, jo? Jo. Tohle si vezmu. On se bugl bugl asi. Hm? Tohle by mohli opravit. Nevadí. Až bude nový looting máte... systém nebo tady, tak to bude tak opadat všichni do sítě. Bude no, to bylo i na Kaldeře, i ve Verdansku tohle to bylo. Běžel víc doleva, tam jo? Potom. No, vidím. Nice. Já nehraju Vazněv, protože by byl lepší než Fenek. To rozhodně není. Já hraju Vazněv, protože nemůžu hrát jednu zbraň každý den pořád dokola, protože pro vás dělám loadouty a zkouším zbraně. No vole. Co se děje? Jsem toho chtěl na něj zbotit tady, vole, insane zase. A modi... Ale vole. Jo. Já utíkám, vem si ty peníze, to je problém s tím, vole. Ne, vem si to, kámo, já to nebudu brát. U shopu jsou. Se utečet, já vyměním zbraň a svapnu zbraň. Mám Vazněv, svapnu zbraň a mám ruce. Mám ruce, svapnu zbraň a mám rál, svapnu zbraň, mám Vazněv, svapnu zbraň a mám ruce. Vyjede nahoru, bacha. Mají dávali UAV. Bacha. A. Jeden crack. Au. A ty? Já se zvednu. Pušujou, jo, Tome. Rush je má asi. Dík. Kamo, někde. Nahoře. Vidím. Na tom balkonku. Já neviděl přes tu plachtu, vole. Kde je nahoře na balkonku? Jo, máme, jo, mám. Tome, jsi safe? Jo. Sorry, já jsem to nestěl, kam. Já bych tě zvedl. To nevadí. Budou v kopule. Jsou vlevo dole, dávej pozor. To zbraň prostě nekope a ji neudržím, kámo. Nice. Nechoď tam sám. Já mám jednoho down. OK. Hážu nice. Tam granát. Je. Ježišmarja. Mají tam cluster minu. Dával taky cluster minu. Mají ghost, kamo. Já jsem je viděl na juvu, ale... A nestříleli. Mám portable radar. Aha. Vidíme? No, dobrý. Je tady u vás, ty vole. Co tu dělal, vole? Já jsem ho tam viděl právě, jsem ho viděl na tom radaru.
Jsou na druhé straně a dole je tým. Nechceme jít na ten dole? Asi jo, máme výhodu. Vyď. Oh shish. Zabugovaný kámo. Hele, vykopl to nama. Za nama vykopl to. Jo. Zaměřil bych se na tyhle ty raši. No, kámo, my tady máme za náma tým. Jsme teďka mezi dvoma týmama, borci, jo? To není úplně dobrý. Ale kluci, squeeze in. Počkej, tady za náma, kam je. Já nevím, kde je ten borec na pravo, ty vole. Tady je Marko jeden, jo? Squeeze, já to nemůžu položit. Aktivuj to, prosím. Já to mám dva. Aha. No. Je trošku víc, vole. Tak se zaměř na ty, ty ho zvládneš, kamo. Jeden down. Já nemůžu aktivovat žádný. Tam jsou další, jo? Okay. Pojď za nima, komad. Pojď nama. Reklej. Kom. Blade na legs na to. Aha. Já, kdo jsi zabil pádem? Ok, jo. Nedržně. Down. No, je sám za auto akty, já. Další minus. Ty vole, tam měl minu, já se zvednu. Krý mě jenom. Já mám soul revive ještě. Ne, já měl, já jsem ho zabal. To je někdo jiný, ale A když zatím musím hodit asi advance nebo streaky, já nemůžu používat. Hoď mi streaky. Já mám to pohodlné. To se máš mít to. To šítu. Dám ti to advance, jo. Na potom. A ještě predku. Ty červený. Kdo padá? Zada. Jau, ty kokos. Tak jdeme zpátky nahoru. To je lonely. Ome. Co jsem přebít? Další koupaný už opu. Dva byly. Koupaný. Jo. Někdo dával Ivo? No, taky bych. Pokryj mě raši, prosím. Down jeden tady. Parku tady. Pokryj to. Tady. Jo. Za námi už opu, co se koupil, jo? Pojďme na to. Snipey. Přibíjaj. Jaký mark? U tý observatoře tady. Downu tady, ten co letěl, ten co byl koupenej. Dostal do sheetu, je za barákem, no? Raši. Stabiloval. Je nahoře tady. U mě, já jsem jednou downul a jednou finishnul. Pevně to dáte, ono rezuje, no. Koupím Rašio. Super. Jeden při zemí. Je tu jeden. Děkuju. Ještě je tu jeden někde, bacha. Crackley je venku. Tak šel nahoru. Down, doraženej. Nice, good job. Já jsem to tam protočil, kámo, zase jenom. Padá dolů jeden tým. Ty lehli na Rašovu mrtvolu tam, ty vole. Jsem to jenom roztočil. Podbě. Mejdi. Chudáci. Takže tady je selfko, jo? Tady je týpek? Jo, mám. A pod tebou někdo je, nebo nad váma? Kdo to střílel? Crack. Má jedno. Je down tady. Je tam ještě jeden tým, jo, asi. Další tam letí. Jsme na open, hrozně. Tam má malo, tam lítá. Je down. Dám tam prcko. No. Já nemám ARka žádný. No, dám ti. Já ti dám. Dám jsem ho. Na ty červený máš smoke. Máš ještě nějaký? Co potřebuješ? AR. Ne, nemám. Crack, je cracklej, máte ho najít, dole. Já. Hážu pretku na zem. Škoda, kámo. Když dáte, to zabagovaný. Jej, tak to je škoda. Klidně dej, asi to je. Jo, nevidím. Možná tu levou by si podrbil, co vy na to? Pojď nám bude koukat. Jo, já prostě udržel crack, tu levou. Crack, life mark, crack. Přebím, já ti pomůžu. A levou máme i ghost team full tady. Dostal, má modrý šily, má crack. Mají dva crack skoro vlevo. Kluci, musíme se soustředit asi na ty zleva, kámo, tam jeden go. Tak jdeme, pojďme ale všichni pohromadě. Tak jdeme. Tak pojďte na levo. Tam má jeden z nich modrý shield, jeden má go.
Vědi? Vědi. To sali flash. Jeden down. Track down. Jeden doražený. Tady je full team. Tamhle sniper. Někdo se odžil tady. Já potřebuju pomoc. Porci, prosím. Adame, pojď. Ne. Já ho ne... Dobrý, dobrý, je down. Je vibe. Já jsem dead. Fajtí mě, ty týpce. Nemám náboje už, všechno jsem dala rushovi. Dám tam precision. Potřebuji náboje. Precision. Mám airsight, pryč. Dám shieldbox. Čtyři náboje na frajera, dáme. To zvládneš. Co to bylo, vole? Jsem down. Target area marked. Nice. You're cleared hot. Zvedá se tam, ten Adamo. Je down, to je znovu. Nice, nice, nice. Buď tam, jo, buď tam. To má síno. Jasně. Doražený. Záda. Down, další. Nice. Dob. GG. No, je skavr. Škoda tam toho. Let's go! Tam ležel v křovíčku a dáme tyhle. Jsem to viděl a já jsem ho ne... Já jsem ho viděl jako na minimapě, ale říkám, kde je ty vole ten týpek. No, já se nedivím, jako to je... No. A on měl ještě ten křovácký skin můj. Jo, ty vole.